Stardo, tak po první třetině, když jsme prohráli 2-0 a nakonec to je vítězství 3-2, tak ten zápas se určitě hodnotí dobře. Ano, to jako ta první třetina jsme dostali dva blbý góly, ale myslím si, že jsme ji hráli výborně, že jsme jako je tlačili a měli jsme tam hodně šancí, ale bohužel jsme dvakrát inkasovali. V kabině jsme si to prostě takhle řekli, že na ně prostě vlídneme a že ten gol tam padne prostě do brány pokyno a naštěstí jsme to otočili a výborný jako za mě týmový výkon, jako tam emoce tam byly všecko, jako fakt jsme si to zasloužili vyhrát dneska. No, dá se říct, že jsi si asi přenesl tu formu, kterou jsi měl teď v Chomutově sem, podařilo se ti dát gol konečně, tak jak bys popsal tu brankovou situaci? No, jako všechny ty góly v Chomutově jsem to tam zametl klasicky, jenom před bránou, takový já jsem snad nedal hezký gól ještě. Takže tam mi to Kvéra nádherně nahrál dolů a já jsem se tam otočil a nějak jsem to tam dorazil, ani nevím, kudy to prošlo. No a jak ti bylo na konci zápasu, když bylo nařízení to trestní střílení? Věřil jsi Šimonovi, že to chytí? No věřil, ale dneska jsem, to nemůžu na ty rozhodčí, co? radši ne. Hned ve středu nás čeká Jihlava, tak asi určitě domácí zápas, určitě půjdete pro výhru zase. No, jako doufám, že já to navážem jako dva těžký soupeři teď za sebou, ale myslím si, že teď se tady tím výkonem odrazím a prostě je taky zase jako prostě tou bojem to vítězství a věřím, že budeme mít zase 3 body a to by vám hodně pomohlo tak na ten prostě v sobotu. Tak velký zároveň. Taky děkuji.